A ještě někdo něco? Jestli to řekl, my máme asi k tomu, nebo... Je to tam jako vždycky, jsou všechny spor, rozumím, že jsem můžu vlastně zkušenosti, protože jsem řešil z velkou něco podobného, jediná možnost je trestní oznámení a... Zálepem, protože říkám, ten člověk měl ohrožení, na tom není ohrožení na životě zrovna tak, jak vy, já můžu kohokoliv s prázdným kolem tady vlád, jako dal jsem to na policajty, tím je, jako počítal jsem s tím, protože mám bratrance právníka, ten mi říkal, ne, dokud ho nechytnu, jako bohužel, říkám, já vím, ono to není tak jednoduché, že? Protože já jsem si dal pozopatky a když bych to začal dělat znovu, on začal chodit na jednu si koupil celé černé obrčení, on v tom nikdy nechodil. A najednou zase opět jsem byl zrovna z hodou okolností, on si patáčka, on se vyčekl, říkám, on to dá vysupat a něco se bude dít. Ale já jsem neměl dvatýřové auto, takže jsem neměl tyhle auto, ale místo toho přišel s tím provazem. Já ho mám natočeného s tím provazem, ještě z hodou okolností, to jsem asi neřekl. Oni přijeli z dovolené Matáčkovi a já jim říkám, Honzo, poslouchej, jenom aby si to potvrdil. Na kamerový systém, že si bumbal a potom, co jsem měl na kole, řekl jsem mu přesný čas, kolik jsem měl, protože jsem tam mluvil, říkám mu přesný čas, říkám, podívejte na kameru, jestli tam nebyl bumbal a jestli nešel zlečí, nebo něco. No řekl, že bumbal a nešel zlečí, ale pět minut po tom, co jsem já pojel, tak utíkal v černém oblečení, v hlavném vzduce, utíkal zlečí. Když jsem tohle policajtům řekl, tak mě policajti řekli, ježišmarja, to on mohl postet těmu, mohl ukrát někdo lano, to vám mohl natáhnout dokoliv. Jako takhle to zlehčí, jako jo, je to tak, bohužel. Ani tohle jim nestačí, že ho mám prostě natočeného, jak utíká s tím malým z lesu, v černém oblečení, v kterém jsem ho viděl z lese, jak se utíká spolu. Prostě říkám, za mě je ten člověk nemocný a říkám to tu jenom proto, že mě mrzí, že takový člověk zastupuje slušné lidi v téhle moci. Jinak bych tady za vámi vůbec nešel. Proto jsem šel na policajty a odkražilo to na hlavě z dole. Máte tady tři roky? No. Dva roky určitě, no to od té doby to tam Dušan Šaňo to tam začal pát zprávy. Jako já jsem do té doby se s ním bavil, no. Ale on přišel, on tam pát jednoho koně, když jsem se tam nastěhoval, když jsem si to postavil. Já jsem taky tomu koně mi neměl. A jak si myslíš, že má hlavní důvod? Ani půl slova. No, já ti to teď si to říkám, no. On tam pát jednoho koně a já jsem neměl proti tomu koně ani půl slova. Moji rodiče chodili za mnou ještě, když žil otec, tak chodil a se mělo toho koně. A on sám od sebe přišel a řekl mi, ty, já vím, že s tím koním, že tady máš asi stížené podmínky s hovadama, s takovýma, ale z toho koně asi 50 razů a už tady nebude. Říkám, dobře, že já nic neříkám, tohle se ještě bavím. Na to konto ten kůň nezvizel a přišel z důlíku. Říkám, no paráda, ale furt jsem to ty koní nic neměl, jako ještě furt jsem to dal, protože to bylo smestitelné. Ale přišli dva koně a za tři měsíce tam vidím Libora Čaňu, jak tam seče po zemi, říkám, Libore, znám, co tu děláš, já tady budu pát strávě, říkám, co si děláš strávu, říkám, podívej se, já jsem tady celou délku s tím pozem, co tady budeš pát, říkám, já na té zahraně nevydržím, nevlád. A on mě říkal, ty, já jsem někde zrušil nějaké pasty, já jsem to zrušil a on to jsem se tady, a říkám, ty poslouchej, tak jestli jsi to zrušil a jim to tam nevadí, tak si to běž zpátky za ním a běž pát sám. A tenkrát jsem se pohádal s tím Bumbalo, protože jsem řekl, že s tím nesouhlasím a my jsme se tak dorafali, že jsme on se tomu přestal bavit. A od té doby, od toho mě zašli. No dobře, já nechápu, když tam měl pas krávy Libor, tak proč ty máš nezhody s Jardou, který tam toho koně měl a ty, tím jste byli domluveni. Takže proč ty máme nezhody? No protože jim tam začal pas ty krávy, ty to vysvětluju. A čeká to do Libora, ale ne? No dobře, ale na jeho pozemku. On mu pronajímal jeho pozemek. To je jeho pozemek. A on třeba, co jsem ještě tady třeba neřekl, tak třeba Matáček si udělal na cizím pozemku, po kterém mal mít byl prst. Tak on si postavil, on si udělal lavičku, domluvil si to s majitelem pozemku, si to domluvil, udělal tam lavičku s výhledem na hory, že budou mít dětko, že tam budou prostě si, že si tam sednou, že budou mít výhled na hory. A on to postavil jeden den a druhý den a ten hodně. A vidím Bumbalu, jak jde, já tu lavičku mu vzal a švihuju, rozblhuju. Jdu dole, než jsem došel dole, tak ho viděl zrovna i Matáček, než jsem tam došel Matáček, už držel pod krkem Bumbalu. Co si to domluvuje? Takže on musel prostě takové věci, my jsme se tam prostě nastěhovali a on nám dělá prostě, on to prostě nepřeme to přece, že tam jsme, on si myslel prostě, že to všechno je tam Bumbalovo a najednou jsme se tam dostali 20 lidí,
to si nám začal dělat na chváli. Říkám, on tomu, on i tomu Matáčkovi, on dělal na chváli dveře. Jako může normální člověk vzít lavičku někoho, po kterému je prd na cizím pozemku ještě k tomu a rozbít mu lavičku, jenom tak. Jako já říkám, že ten člověk je prostě za mě, ten člověk je nemocný a on je nemocný a měl by se léčit. Vůbec, protože on je podle mě nebezpečný pro své rodinu, pro svou rodinu. Jako je to smutné, je to takhle musím říkat. No jak jim jde na to, jako to dítě připravit, hřebíky na to? Ne, to bylo, já mám třeba hřebíky, já mám třeba dva kluci v jednom kole a hřebík. A počkej, to myslíš, že jde k tomu autu a přímo fyzicky? Já mám fotky, já tam mám podkladnictka normálně od hřebu, mám podkladnictka normálně od hřebu, já mám fotky a to mám všechno na stane. Já mám normálně podkladnictka, normálně jak to skuče, kladíme normálně potisk od kladiva. Řeku, já mám normálně 5 cm hrubý to tak, já když jsem přijel do... To pakuješ doma, ne to? No ne, já jsem to parkoval venku. Já jsem si udělal výhryz, protože mu vadilo, že jsem parkoval na metru jeho pozemku, tak já jsem si udělal výhryz do svého pozemku, takže já parkuju na svém pozemku, ale neměl jsem to uzavřené. Dobré, jo, já ještě chtěl občan, ještě hodváce z komoraktorů. Jo, tak v typu pane Těmane, tady už to chtělo slov. Já nechci zdešovat, jo, ale jedna z těch věcí je trošku se podobá, ne, řekněme tak drasticky, jak tady popisoval pán, ale to jsem tu chtěl znovu jenom zmínit, protože to bylo na minulé nebo předminulé schůzi, že mám trošku tež zase, jakýsi trošku sousedský, obsousedský spor, mám problém se dostat do leta, jestli tam můžete dát tu, případně tu katastrální nebo leteckou mapu, ať vidíme, o čem se bavíme, bude to asi lepší, to tady dají prostě noví lidi, kteří to nevěděli a ať to nebavíme jenom tak do větru nebo nebudou vůbec mít přehled lidí, protože je to vlastně jakési cestní spojení tady na ty blízké paseky a je možné, že i ostatní lidi tady tu komunikaci využívají, takže by měli vlastně přehled o co se jedná, jo. Já jenom jsem vás tenkrát poprosil, jestli, nebo jsem, když to mám stručně zopakovat, o co jde, tak vy prostě, aby jsme se dostali do našeho lesa, který je, řekněme, kilometr stejnou čarou nad Starčkou směrem někde na Jaštínu nebo na ty paseky tam za Starčkou, tak protože ta cesta do Starčky je taková poměrně úzká, je tam ten padák do Starčky, takový strmý kopec, tak není to tam úplně ideální na to, aby tam čel a ještě navíc to, že je to taková trošku turistická, lidi tam chodí z té Starčky na takové procházky, tak je to takové neúplně vhodné, aby tam ještě lidi třeba nějak vyšívali na dopravu autem, jo, takže řeknu na rovinu, pro nás bylo poměrně, nebo je jednoduché jet tady kolem vodojemu na pohoří, dál do lesa, tam se to pak stáčí, jedna vede doprava, myslím, přes les, taková lesní cesta někde na Dobří, na Prachovní, jestli to říkám dobře, nebo dobře Zubek, nebo tam někde, a dole se to stáčí na ty paseky, kde je vlastně samota jako randusů a taková vrátečka, jak kdyby zase trošku v dědině. A je tam na konci je samota vlastně Macháčků, kteří už tam jsou tam dneska vlastně v důchodovém věku. Takže toto je trasa vlastně jako k ním nejenom Dafelic a ještě bývalé chalupě Lajnotů. Ta je taková dřevěnica momentálně jako v Dafelic sezóně asi využívaná. A takže vznikla, já už jsem to říkal, ale ještě pro ostatní zopakuju, že tam hold s tím, jako je potřeba uznat, že tam kusek tady ta cesta v blízkosti té chalupy v
vede přes, jako majetkově přes pozemek tady té rodiny Andruskové, nebo... Si to tady, no? Pana, to je obecní toto, ale tady to je Andruskové, to dál. No tam je takový úsek, dejme tomu, já nevím, 10-15, 20 a neberte mě za slovo, prostě není to nějaký delší úsek, je tam takové kratší místo, samozřejmě i ta třeba ten další úsek, kdy to můžete trošku zmenšit, aby byla vidět třeba pak ta chalupa těch macháčků tam a i kde až vlastně to vede. Jo, že tam je poměrně rozsáhlá trasa, kde ještě to lidí jako prostě už ne, že by chtěli nebo to, ale je to roky zaužívaná trasa, jo. Já jsem, nebo to ten pojem jsem si vypučil, prostě když já jsem tam chtěl vlastně v někdy v prosinci před pár měsícama, vlastně tím, že teď se mi stala taká nemilá věc a na nás prostě mi tam, když já jsem ho vyjížděl v lesa založeným autem, tak tam postavil auto, ale protože v tu dobu roztáhly sněhy a všechny pole byly okolo rozmočené a já bych to musel složitě překládat nebo něco, já jsem říkal, že umí, pane, na to, když mě neuhnete, tak já budu muset zavolat policajtě, jak jsem zavolal a nakonec teda jako nakonec asi mu to nějak vysvětlili a uhnul s tím autem, ale uběhlo pár měsíců a zase jako, že to jsem tam jel jenom na kole a že ještě jako urgentní zákaz, přitom já jsem tam myslím ani potom, když vlastně tam to řešili ti policajti v tom prosinci, tak já jsem tam už od té doby se nějak nevyskytoval, ale potom, jak začalo jaro, tak se to jsem tam jel jenom na kole a to už na mě vystartoval vlastně ještě a že už vůbec nikdy jako není možný projezd, čili já jenom opakuju na vás na obec prosbu, jestli je možné nějak, pokud teda pan Randus jako má s tím velký problém a není možné tam přes ten jeho dvorek jako projet, tak a vzhledem k tomu, že to není jako jenom jako pro mě, ale je tam, jak jsem říkal, chalou a ještě tam mají třeba jiný machačkový vlastně včelin a samozřejmě je možné, že další lidí tam má třeba teď potřebuje třeba do lesa nebo něco, tak jsem vás chtěl jako požádat jako obec, jestli byste buď teda s tím panem Randusem to mohli nějak domluvit, anebo by se s tím nebyla řeč, rozumím, že to třeba jít nemusí, tak jestli obejít ten jeho dvůr, zkusit domluvit o pár metrů vedle trasu s vlastníkem sousedního pole, aby prostě se obešel ten dvůr, rozumím tomu, že někdo má ten vztah, jako může to být takové palčivé, aby vám někdo jezdil, nebo to může vnímat, kdo ví jak, že prostě, že se může jednat o nějaký nastval tam je, tak aby prostě měl jako jakési zadosti učení jako dobrý pocit, že mu někdo nechce jako omezovat na majetku, nebo jakkoliv omezovat, tak jestli obec by mohla vyjednat trasu tady, řekněme, v úseku třeba těch 20 metrů trasu vedle, na které už by třeba nebyl problém prostě projet a všichni by byli jako spokojení, tak to jsem pak o to opakovaně požádat, jestli byste tady tyhle věci mohlo udělat, no. Já bych vás chtěl povědět, jak se ten tady, jestli ani někdo jiný má pro mě vás tam to bylo proč. To je to, co jsem chtěl, já jsem vám byl toho, když tam byli ti policajti, a v podstatě, když jsem jednal tak s panem Randusem, a je to v podstatě účelová komunikace v jeho vlastnictví, a Randus nemá problém vůbec s nikým, kdo tam pojede kromou, bych řekl. Všechno taky nám pustí. A my, jelikož to je soukromé vlastnictví, tak asi nic moc s ním nemohlo něco udělat. A tak on se řekl, že já tam nějakou cestu v okrému. To není vůbec nic, to je nějakou cestu. No tak, jo, Oleg, jestli to nebude chyba, taky na straně. No, to bylo
jestli víte, co toto nezajímá publikum. Dost toto je za narážku, ať třeba pan Randl řekne, já jsem mu nikdy nic jako neprovedl, žádný naschvál, nebo tady v tomto. Takže to spíš je dotaz na něho, proč tím má problém. Já to tu, no, to by mělo řezovat, já jsem ho ani poprosil prostřednictvím nějaké zprávy nebo komunikace mailové, tak jsem ho poprosil, kdyby tu na skutu přišel. Jsem otevřený, jako pobaví se na rovinu z očí do očí, ale říkám, že to s tím vyřídit opravdu. No ale já vám říkám, já jsem musel, poprvé jsem musel volat policajty v prosinci, po druhé už mě tam nepustil vůbec ani na kole a já vás proto opakovaně prosím jako vedení obce, říkám, nejedná se jenom o mě, otázka je kdo, jestli bude mít to nějaké návrhy, tak my se, já jsem od té doby začal trochu jezdit přes tu stačku, ale jak říkám, tam je velký kofér, je tam jakýsi větší pohyb těch chodců, tak já teď nechci dělat problém tady tím lidem a už mi řekl, no jezdí to tam, je tam zvyšený průjem auta přes stračku. Tak to řeší policie. Prostě my tam cestu nemáme, vy tam máte přijet jinde, že se vám tam jezdí špatně jako trafku, ale pokud chcete se vám jezdí dobře, tak se domů se zranice a vás tam pouští. A to myslím, jakoby. Vy se tam dostanete na ty svoje pozemky, že pohorší cestě, to bohužel, no, to taková je situace. A to pohorší cestě. Já nevím, jak vám máme, prostě nevím, jak vám máme. Co by on to chtěl, aby prostě obec třeba... Co my máme? No, takže vlastně už s ním to projednal, on jako asi má problém jako vyloženě asi s tebou, tak to je to na osobní rovině s ním to projednat, on už jako nemá jinou možnost, než jezdit prostě jinde. Jestli je to jeho pozemek, tak se nám řekni, co má tedy obec s ním projednat víc, když ty vlastně s ním něco tak jednal, tak nebo řekni to návrh nějak. Já jsem to tu řekl, tak dobré, já to ještě teda dopatuju, jako mrtvně trošku, že jak kdybyste to nepobrali, tak já to ještě dopatuju. Takže jedna variant, je tu několik variant, jo, jedna, jak říkám, já vám to opakuju, vy tu něco umočíte, že pan Hanzov, já říkám, já nemám problém, tak jak říkal tady pan Koda, já nemám problém, aby když tu ten pan Hanzov bude, může to být prostě moment, když ty strany se nějakým způsobem domluví a i za účastí nějaký zásady, jako by další. Pane Kolek, ale to není jedna zastupitelstvo, ale to je jen zasedání zastupitelstva a váš problém s panem Hanzovem. Můžeme prostředkovat nějakou zkusku, dobře, přijďte na úřad, dáte třeba do toho, bude to vydávat. Dovolujeme si, jak je to možná nemusí, nemusíte do toho zdržovat další, jděte za to tyto. Pane Kubericky, omlouvám se, já teda bych s dovolením dokončil. No, ptali jste se mě na ty varianty, tak zmínil jsem jedna, zkusit se domluvit s panem Randusem, prostě je něco jiného, kdybyste ho jako úplně oficiálně požádali, když je to roky zaužívána, rozumíte, to je roky zaužívána. Ale my ho oficiálně požádáme, ale ne na zastupitelstvu, to jsou věci, říká, přijďte za mnou, jsme to zakonali. Ale tady to, a nemusíme to řešit teď a tady. No, víte, co to je problém, který my tady zase nevyřešíme, jsme ochotní prostředkovat nějaký. Ty vlastně ho vlastně zeznout z Honzu a zajít za panem Randusem, a zeptat se ho, proč nemůže být tady na to, že jsem tam i byl i s policajtem. Budete ochotný tam ještě jednou zajet? Budete ochotný, můžete tam zajet. Děkuji moc krát za rozkaz.